Tak hezké odpoledne vám tady přeji. Vítám vás na naší povánoční akci Přijď se ukázat s dárkem. Jmenuji se... To jsem zapomněla, víš? Poradím. Natálka? Jo. Dobře. Čí pak seš, Natálko? Já jsem se Láskou, Bohem a Kytičkami. Tím vším si. Dobře. Nahoru to letí. Teď je to když místí zvíhat nahoru. A? On se to dotýká a to pořád letí. A jestli projde cíle, tak to jim asi zatleskáme. Ty? No, dobře. A teďka mě zajímá. Pak stupně, stupně. Nastavíme. No, do toho se oddělá, do toho se dá tohle a tím se to jako mačka, na to toto fouká. Ty, Ando, opravdu jsi byla nejkrásnějším dárkem pod stromečkem? Ano. Takže Panda to potvrdila. Milé zvíře, co jste za zvíře a jak se jmenujete? Pes Mazlík. Takže za tím se skládá lidské tělo. Co se skrývá uvnitř lidského těla? Výborně. Máš tu pozor, skouká. Tak. Řekneš nám svoje jméno? Amálka. Jo. Jak se pejsek jmenuje? Jmenuje se Neví. To je pěkné jméno pro pejsku. Leze. Otáčí se a čeká, které auto ho přijede. Pro dárek. Poníčka. Jak se ten koník jmenuje? Tvaj.